Karel Hynek píše, je toho v něm tolik. Půl roku nezavadilo pořádnou roli a navíc lody někdo měl, a to ví jistě. Škoda, že v jejím tajném písmu není žádný systém. Nebýt či být a jiná lidská kliše. Někdy se bojí, že svou báseň nedopíše. Karel Gott zpívá, mám rád máchu v máj. Po drahém víně levný krve saj. Obídy a čeká vyhnanství. Řekl, že básníci budou žít věčně. Mácha by picel a nemá s kým. Ta nemoc, kterou chytil v Praze, začíná se tvářit nebezpečně. Karel Hynek píše v Libušině lázni, v jeskyni po dešti, kde každé slovo zazní, v komůrce, kde má kytaru a stůl, píše páč jináč by se pominul. Praha se mění, romantika mizí, v duši mu ale zatím nikdo neuklízí a srdce bije jako v dálce hrou. Tep je ten nejpřesnější metronom. Chtěl bych jít s ním a třeba v jiném čase vidět to sám, jestli je pravda to, co povídá se. Včera tu byl dvě strany jedné mince, zjizvený úsměv schoval za vysokým límcem. Úplně v rohu seděl mistr Kat, špinavá mračna táhla na západ. Dva tiší hosté chvíli před setměním, zůstaly po nich jenom kroužky zaschlé pěny, verše, co poutník vyryl v lůno skal. Jedna z těch básní, které nedopsal, a poslední pohled v údolí, kde hoří, pak všechno splyne, celé české středohoří.